čo? Išiel som nahodiť svetla, nahodil som svetla, išiel som smerom hore, lebo tam mám jeden task a kúsok od ventíle ležal Marek. Hele, bílej tu byť nemôže, pretože ten bol úplne na druhej strane mapy. To čo, ja som bol sám, ja som bol sám napravo, nikto tam nebol. Vyhodili sme vraha. A môžem nikto tam nebol, bol som sám napravo. Môžem počistiť frajera, môžem ešte očistiť frajera, ten bol v adminke celú dobu. Randy teď ja som to tam uploadoval do kamer, takže tento taky bejt nemôže, takže kdo zbejvá, Chris? Ja som bejval do kamer? Počkaj. Ne, ale on říkal, jo, teda Dada je napojenej. Jo, dobrý, to je frajer a Chris ještě asi. Jo, to je mega frajer, no. Dobrý, já si to dám, skládám si to. Jo, ne, mega, a tak proč si nezabil? A aký je kód? Já mu jako soráč. Ale Michalo, nepiš mi na to. Nepiš mi na Instagram, vole. Sorry. Počkej, jak se jmenuje? Vezmite si takto čiernu. Nebude sranda. Let's go. Klikaj. A nejen do toho. Marek, prý, víte, jak je taková ta šlamastika, že na jedný kolej leží 5 lidí a na jedný leží jeden člověk a že ty mi přihodí výhybku, aby si dobil to jedno člověka, ne? Týpek normálně řekl, že by řekl tomu jednomu, aby přešel k těm zbylým 5 a spustil by na ně všechny vlak. Tak to je pěkný. Kde je tělo? Pri reaktore. Dobehol som tam teraz s Mirou, tuším. Mira, ty si to bol? Ja som tam tiež teďka dobiehol. Jo, a hore je mŕtvola. A viem, že tam bežala Míša a ešte niekto, ale neviem, s kým bežala. Všimol som si iba ju. Takže keby to bola ten druhý mŕtvý, tak hneď označím Míšu, ale tá je mŕtva, takže to bol niekto druhý, dobežal s ňou. OK, ktorý si kam zbiežal? Ja som bol vo dolnej časti, ja som išiel opraviť reaktor. Nešiel. Išiel. My sme šli spolu od komu a rozdelili sme sa ve storage s tým, že ty si biežel nahoru do adminu a ja som biežel ke spodní časti. Nie, som nešiel do adminu, ja som išiel do tohto elektriky. Tam za mnou jo, určite Miro. Nebiežel. Počkaj, ja sa chcem pýtať, Bobka, kde je? Bobek, kde si? Bobečku. Jo, aha, promiň, já jsem zaspal. Jo, já jsem si nebudu něco jmenu Bobek, ty vole, mě to nedošlo. No, já jsem byl v tom, v reaktoru, já jsem čekal na druhého hráče. Až tam za mnou přijde. Míra? No, já jsem běžel tou storage dolů. No, a počkej, tam, se... počkej, ty jsi teraz přišel se mnou do reaktora, bol dole? Dole? Dole byl černý, myslím. Ne, já jsem byl dole. Ne, já jsem přiběhal s tebou a išel jsem hore. A viděl jsi dole někoho, bol tam? Ty vole, dole tam někdo právě byl, protože já jsem nebyl sám. No, někdo, tam jsem byl tam kempil, no. Dobré, podle mě by tam nestal, když tam byl kill, len tak. OK. Jo, sedí to asi to byl hnědej. Já jsem dal černého. Ne? Co? Proč jsi potom měl? A koho mám vůbec? Dobré, já dám černýho, černý mě se zkazím, já dám černýho. Já prostě nebo koho ti mám dát? Musíš furt někoho voutit. Černý. Ne, nedám černý, jo. To je jako sranda, no. To asi dva impostery. Takové pohádky jsou právě někomu jinému. Musíte na mě být hlasitěji trošičku, já si nevědomuji, že se jmenuji Bobek. Můžem kričet. Tak zařvu ten youtuber. To už tu pro mě uslyšíš. No vlastně ano.
No. No, tělo. Operativa. Taro. No, oh, sorry, já jsem měl vyplý mikrofon, já jsem zase mluvil. V navigačce myslím, v navigačce to bylo. No, tak ale ty taky trošku self-reporting, nemyslíš si? Kde bylo to tělo, já jsem to nebyl. No, v navigačce. No, já jsem bol s Bobkom, viem, že si aj ty pobehal okolo, ja som odtiaľ odišiel a ty si tam v podstate teraz behol a hneď si reportoval mŕtvolu, to je ako celkom sranda. Ja som bol v reaktoru a nikoho som nepotkal. Ja som na kamerách. No, to nikto neventol, to nie. Ja som na posledních asi 2 sekundy zabehol na kamery. To môžu potvrdiť, no. Potkal som tam... A videl si niečo z kamery? Ne, nevidel som. A ja som možná... Já jsem jako zapl a rovnou se to reportlo, takže jako no, možná dobré. Jste viděli zapnout kamery a možná počkej, ne. Počkej. S kým jsi na těch kamerách? Povedal někdo, že tam je s tebou. Ne. Já tam s frajerem. Randy, nejseš tam, vole. Jsme na tam, těch... vole, viděl jsem, že jsi tam dobíhal akorát. Na těch kamerách nikdo. Ale mohl si ty dát kamery, on tě mohl potom až vidět možno. Já jsem tě viděl až potom. Možná, ne? Že, no tak to jo, v tom případě jo, dobré, ale... Dobré. Ale... Marek, Janíček, Vido a já tedy. Trika. A druhý. Obaja ste spolu? Ne, ja som sám. Marku, odkiaľ si přiběhl do tej elektriky? Hm? Odkiaľ si přiběhl do tej elektriky? Ja som bol prvé v adminke, tam ma videl Mira, som robil kartu. Yes. Potom som išiel dole do storage, robil som smeti a išiel do elektriky. Dobre, a Chris je kde? Ja som bol do storage dole. No tak tým pádom ani ventu nikto nemohol stihnúť ako kooperatív. No. Ako si, by... si tam jediný. A ja viem, že 3 sekundy dozadu Bobek žil. Ja to som dal čierne. Ako je to takový, no. Môže to byť. Vy mi říkáte Bobek, to je skvělý. Držu Bobovku. Takže to se bude vždycky pojem nebo někoho voltujem? Já jsem dal tmavou zelenou, já jsem skipnul. Já jsem dal self-report. Já jsem dal bělého. Ale ta mrtvola tam mohla být už od začátku. Ne, je tam 3 sekundy, já jsem s ním byl dozadu. Já, jo, hovorí, tak to v tom případě je self-report. A nebo jsi to byl ty a on reportnul tebe, no. Tak to je pro jistotu, jak mi nevěříte, to vyhoďuje mě. Dobré, tak jak bude další. No, no tak vyhoďte mě kudy. Do prdele. No, já jdu ticho, ale. Má si být ticho. Tak to vůbec. V elektrike. Pičo. Išiel som nahodiť svetla, nahodil som svetla, išiel som smerom hore, lebo tam mám jeden task a kusok od ventíle ležal Marek. Hele, bílej to byť nemôže, pretože tam bol úplne na druhej strane mapy. To čo, ja som bol sám, napravo, nikto tam nebol. Vyhodili sme vraha. A môžem nikto tam nebol, bol som sám napravo. Môžem počistiť frajera, môžem ešte očistiť frajera, ten bol v adminke celú dobu. Randy teď ja som to tam uploadoval do kamer, takže tento taky bejt nemôže, takže kdo zbejvá, Chris? Ja som behol do kamer? Počkaj. To Randy zabehl do kamer, no? Jo, odkiaľ zabehol? No, myslím, že jako ze spoda od elektriky. No, true. A ty si tam bol predtým s Marekom, či on tam ešte nebol, keď tam bol ty? Nikto nebyl iný v kamerách. Teda... Nie, v elektrike. V elektrice jsem byl první. A jak se zase světa, tak jsem byl už v dolním engineu a byl jsem potom na kamerách. Ok, a Chris? Já jsem byl v admin, jsem tam robil 2 tasky. Čo, počkaj. Já jsem někoho viděl vybíjat, ne, já jsem někoho počkaj. Ale viděl vybíjat na kameře z adminy. To jsem byl já a ostával tam frajer. Je tak frajer? Je. Je tam, já zostával, tam jsem já zostával. Frajer byl tam aj Chris? Nie, frajer to byl frajer, určitě to byl frajer, ten jsem si 100% jistý. Ja som tam bol, ale v admine. Ja som to uploadoval, takže ja som nevidel nič. Nie, frajer tam bol, určite tam frajer. Frajera som videl vybíhať. Aha.
Tak to bol niekto z iný sprieho to. Aha, tak ja som odišiel asi skôr, než si prišiel ty. OK, takže... A Míra, počkaj, Míra je kto? No ja som na tých kamerách. A ty si tam odkiaľ prišiel? Ze zhora od Mad Bay. Mad Bay byla zavřená. Impost 3 zavřeli dveře, takže jsem čekal, utíkal jsem se podívat do Mad Bay, jestli tam není náhodou kill. Nebyl, tak jsem běžel na kamery, tam za mnou přiběhl Randy a pak se rozeznělo. A neventol si do Mad Bayu náhodou? Jo, ventnul, no, sorry. A. To jsem zapomněl říct, sorry. Dobré, skipem, já vím, že jsme vyhodili jedného vraha, lebo je jen jeden kill. Jo, je to Randy nebo Chris. Těžké obvinění na mě. Jako mohl si za mnou doběhnout, no, prostě od toho killu. Jo. Když je speed 1, no. Nie, to niekto ventol. A bol to Medway vent. Čelo bolo v outu, takže kto tam bol prvý, tak ho musel zabiť a utiesť. OK, to ješ to ty. Prečo som to ja? Ty si bol v elektrice a ja som čekal pred elektrikou, než vyjdeš a ty si nevyšiel. Počúvaj, ticho. Počúvaj. Frajer, ty si kde? Ja som v admine celú dobu. No dobre, tak je to Chris. Jo, Frajera som potkal v admine. Videl som na kamerách ísť vás troch. A už určite ste išli spolu. Čiže ty si bol na kamere. Vytrajal, ty išli, ja som bol na kamere. Videl to aj frajer, či kto videl to čierny, čo je mŕtvý. Aj ty si tam bol. Ja som bežal opraviť autúčko do adminu a tam bol frajer, môžu chodiť. Všetci traja ste sa tam boli pozrieť. Ti hovorím. No, autu bolo čelo. Takže kto tam bol prvého, musel to zaujímať. No, to seš ty, no. No, to si ty. Ale tam ešte niekto predomožil. No, tak to asi nie. A když tak je to Randy. Hej vole, ty mi podobáš, to bylo hrozně. To budeš určitě ty. Potřebuji poradit, jaký číslo jde po osmičce? Devítka, asi. Desítka. Šest. Aha, já se předtím překlep. To ještě ho zkus, tři sedmičky. Pojď. GG, kamo. No tak, to ne. Počkej, až spolu půjdem ven, já tě zabiju, ty vole. To bylo tak jasné. Dobře.
To si děláš kurva prdel. On mě zajebil první otázku, on mě podle mě pronásledoval prostě tam, kam jsem šla zajebil. Protože se neboli dát tlačítko, keď jste věděli, že jste vyhodili zlého. Že by on dravoček? Nebo on nevěděli, ale ten Randy byl tak sám z dobíči. Randy byl sase, kde byl. Ale někdo by proč jste mě vyhodili. Při ty mě podezříváš každou hru a právem, ty vole. Ne, já podržím jsem jedno z 10 her, kamo. Počkej, až půjdem ven, ti to spočítám. No, super. Já podržím si černý, ale tentokrát je černý docela pohodě. Kdo zabil Outuču? Kdo zabil Outuču? Vy mě. Já? No to byl Randy, že jo? Randy, a kud se doslova čel pryč? Ventkou. Ne, Ventkou, ne, já jsem běžel. Já jsem běžel pryč, kamo, já jsem byl... Ty píčo, ty máš takový luck.